tak pojď ho. Pojď. Stoupni si se. Ne tam, tady, Gerete, tady. Dámy a pánové, jsi v pořádku? Nedávno začalo Gereta tak trochu znepokojovat, že malonko stárne, tak se dal opíchat sérií injekcí. Injekcí z opičích žláz, že jo, Gerete? Bere je, aby se po sexuální stránce nabil větší přitažlivostí pro opačné pohlaví. A myslím, že to zabírá. Myslím, že se mu líbíte. A myslím, že by byl rád, kdybyste s ním šla na jeviště. Měla by jít na jeviště, dámy a pánové, ano? Ano! Výborně! Tak, zaplácejte jí. Ne, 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 ty ne, ty ne. Ahoj. Ahoj. Jak se jmenujete? Staša. Staša? Staša. O, Geretovi se to jméno líbí, viď, Gerete? Tak. A myslím, že by vás rád probrhl. Pro něho je to něco jako předehra, víte? Dal bys rád Staše pusu, Gerete? Ne, pusu, pusu. Je to zvíře, hned bych chtěl buchy, co? Oho, zdá se, že se mu to líbí, oho. Oho. Hned má v očích takový romantický pohled. A to může znamenat jen jediné. Čas pro písničku. His love he wants to share. Listen very carefully as his love he declares.